V dnešní hodině si rozšíříme slovní zásobu, zopakujeme gramatiku a celé to trochu uspořádáme. Tématem je snídaně, oběd a večeře. Nejprve v hodině budeme opakovat. A to jednoduchým způsobem, házením míčku v kruhu. Ten, kdo míček háže, se zeptá, co máš rád, a hodí míček. Ten, kdo míček chytá, musí odpovědět. Pro starší děti to můžeme stížit, že ten, kdo chytá míček, vždycky musí zopakovat všechny předchozí odpovědi a pak přidat tu svoji. Jakmile máme zopakováno, pustíme se do vysvětlování slov snídaně, oběd, večeře. Ideálně přes obrázky. Máme připravený pracovní list, který může vypadat tímto způsobem, nebo to máme připravené na tabuli. Obrázek, časový údaj a nové slovo. Ráno, to děti znají. Snídaně. Snídaně. V poledne, oběd. My napíšeme, děti zapíší do našeho pracovního listu. A analogicky s večeří. Potom přistoupíme k jednoduchému dialogu. Máme napsaný dialog, co máš rád, ráda, k snídaní nebo na snídaní, podle toho, co je vám bližší. Odpověď k snídaní nebo na snídaní mám rád. Na stole nebo na zemi máme připravené obrázky jídel, ty děti už znají. A já se ptám, co máš ráda na snídaní? Snídaní. Co máš ráda? A ukazuju, pracuju s obrázky a s časovým údajem. Opírám se o věci, které děti už znají. Co máš ráda na snídaní? Na snídaní mám ráda pomeranč. Nedivte se, když přijde odpověď, kterou nečekáte. Například v Asii je častou snídaní polévka. Jakmile rozhovor procvičím děti s učitelem, mohou ho procvičovat i ve dvojicích. Ptají se vzájemně, co máš rád, a odpovídají si. Nyní se musíme začít učit rozlišovat mezi mám rád a rád něco dělá. Můžeme k tomu využít tu panenku, kterou jsme si vyrobili v předchozích hodinách, a s ní sestavit takový ideální den, který pak budeme popisovat. To je Emma. Emma ráda jezdí na kole. Emma ráda čte. Emma má ráda jablka. Emma má ráda mrkev. Čím jsou děti starší, tím zbavujeme ty procvičovací a opakovací aktivity hravosti. Například tím, že děti dostanou papír a napíší, co mají rád k jídlu a co rády dělají. Potom ten papír posunou k svému sousedovi a soused musí ve třetí osobě říct, co má rád jejich spolužák. Další aktivita, spíše pro starší děti, může vypadat následujícím způsobem. To, co vidíte, bude pravděpodobně lepší na zemi. Máme připravené kartičky, tak jak je vidíte. A procvičujeme nejprve rozdíl mezi rád plus sloveso a mít rád plus podstatné jméno. Nejprve dětem ukážeme větu, kterou znají. Mám rád pomeranč. A ukážeme, že tu chybu, kterou stále dělají, mám rád lyžovat, nefunguje. Řekneme ne. Tady mám není. Takže to posuneme dolů, aby oni viděli ty dvě struktury vedle sebe, protože se v nich často chybuje. Rád lyžuju. Mám rád pomeranč. Jakmile je toto jasné a zopakujeme to, máme tu další věc, kterou děti budou potřebovat do školy. Slovesa a podstatná jména, takzvaný metajazyk. Toto jsou slovesa, toto jsou podstatná jména. Můžeme s tím na zemi různě šibovat, aby se děti naučili rozlišovat mezi slovesy a podstatnými jmény, tak jak to budou potřebovat ve škole. A potom vedeme jednoduchý dialog. Evo, co děláš ráda? Já ráda lyžuju. Analogicky, Evo, co máš ráda? Tady je dobré to, že děti tady nemají napsané ty názvy činnosti a názvy jídel, ale musí si pamatovat, jak se to řekne, jak se to skloní a jak se to vyčasuje.